Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u dnešního videa na Fotbal netradičně TV. Dneska si ukážeme, kdo by mohl vyhrát zlatý míč, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu si řekneme, kdo má šanci vyhrát zlatý míč, řekneme si, jestli to může být konec éry Messiho s Ronaldem a jestli by si to zasloužil vyhrát někdo z mistrů světa z Francie. A v úplném závěru vám řeknu, kdo si myslím, že by měl vyhrát podle mě. Tak ještě předtím, než začnete koukat na tohle video, tak napište do komentářů, kdo by měl podle vás vyhrát zlatý míč, kdo si ho zaslouží a napište k tomu i důvod proč. Takže stopněte si video, napište komentář, kdo by měl vyhrát zlatý míč i s důvodem, proč by ho měl vyhrát, no a potom pokračujte na zbytek videa. Už se nám to pomalinku, ale jistě blíží. Vyhlášení nejprestižnější individuální trofeje bude už 3. prosince. Do celkového souboje o vítězství se může zapojit více hráčů a i když mám své favority, tak nejskloňovanější jména byla čtveřice Ronaldo, Salah, Modrič a Messi. S tím, že se o slovo hlasitě přihlásili také hráči z Francie, ze kterých by teoretickou šanci mohl mít někdo z trojice Griezmann, Kanté nebo Varane. Kandidátů je samozřejmě více, ale tohle je širší výběr, který postupně během videa budeme zužovat. Co se týče finálních kandidátů, tak si určitě nemyslím, že by končila éra Messiho s Ronaldem. To v žádném případě ne, to si můžeme říct rovnou na začátek. Přestože cenu UEFA Player of the Year vyhrál Modrič, ale to není nic novýho, už v minulosti získal Ribéry nebo Iniesta, ale nakonec zlatý míč stejně získal jeden z dvojice Messi Ronaldo. Tím nechci říct, že se to musí stát i letos, pouze jsem chtěl poukázat, že vítězství v individuálním ocenění UEFA neznamená nutně vítězství v ocenění FIFA. Z mého pohledu ale éra Ronalda s Messim zdaleka nekončí, stačí se podívat na letošní výkony, jak Messiho, tak Ronalda, prostě čísla mají pořád a pořád patří k tomu úplnému topu, takže v žádném případě jako nekončí jejich éra. Ani náznakem to nevypadá, že by měli vyklidit pozice. I po 30 jsou stále ve formě a patří k tomu nejlepšímu, co běhá po fotbalových trávnicích. K oběma se ještě vrátím později, když si zhodnotíme jejich šance v letošním zlatý míči, ale na začátek jenom řeknu, že zůstávají v užším seznamu a pokračujeme dále. Přecházíme na mistra světa z Francie a v posledních týdnech jsme viděli neustále brečícího Griezmana, který stále upozorňoval na to, že by měl vyhrát zlatý míč a že když ho nevyhraje on, tak by ho měl ale teda aspoň vyhrát někdo z jeho spoluhráčů, protože přece vyhráli mistrovství světa. A ano, pokud je mistrovství světa, tak má to velký vliv, vždycky to má velký vliv a částečně tam ten point je, protože pokud by někdo z hlavních kandidátů dokázal vyhrát mistrovství světa, není pochyb o tom, že by zlatý míč byl jeho. Jenže před začátkem turnaje se vůbec neuvažovalo o tom, že by měl vyhrát Griezmann anebo nikdo jiný z Francie. Nikoho to ani nenapadlo. A navíc se mi nezdá, že by někdo z francouzského týmu vyloženě vynikal, ať už to je Griezmann, Kanté, Pogba, Mbappé nebo Varane, tak všichni odehráli skvělý šampionát a respektive u Griezmanna moc skvěle neodehrál, ale minimálně Kanté, Pogba, Mbappé a Varane odehráli skvělý šampionát, plus měli kvalitní ligovou sezónu po individuální stránce, ale o nikom se ani neuvažovalo, že by mohl ten zlatý míč vyhrát. Kanté skončil až 5. v Premier League, Pogba podával nevyrovnaný výkony v klubu, Varane nebyl až tak dominantní, respektive na to, aby vyhrál stoper, tak by musel být suverénně nejlepší na světě. Což Varane zatím stále není, i když patří k tomu úplnému topu. A zbývá nám teda dvojice Mbappé Griezmann, kterou si nějakým způsobem rozebereme, protože Mbappé byl fantastický na mistrovství světa a Griezmann měl velice dobrou sezonu, i když mistrovství světa se mu zas tak úplně tolik nepovedlo, ale byl členem toho vítězného týmu, takže samozřejmě špatně nějakým způsobem nehrál. Upřímně ale na mě výkony Griezmanna na mistrovství světa neudělali příliš velký dojem. Sice vstřelil 4 góly, když to vezmeme takhle, tak jenom o jeden méně než Mbappé, ale přibyly z penalty a jeden po šílený chybě Muslery. Jo, no to vlastně střela, kde prakticky dobře, byl to gol, ale přirovnal bych to tu, kterou si všichni pamatujete, stejně jako gol Ronalda proti De Gea-ovi. Myslím ten, tuším, že to byl druhej, jak pustil tu střelu De Gea. Jo, asi hodně podobný gol, ze kterého se skoro ani neradujete, pokud hráte někde venku. Samozřejmě ve velkém fotbale každý gol platí, má smysl, ale nepřičítám v tomhle Griezmannovi nějakou velkou hodnotu tohohle gólu. Co se týče herního projevu, tak často byl neviditelný a především v situaci, kdy on měl být tím lídrem. On byl největší hvězdou Francie, ale ani zdaleka to takhle nevypadalo. Dobře, zapojoval se nějakým způsobem do kombinace, ale to dělal i Žirůd. Jo, prostě on nějakým způsobem se Žirůdem byli součástí té přechodové fáze, dobře kombinovali, ale
Na druhou stranu Francie ve spoustě zápasů se mi ani tolik nelíbila. Oni dokázali dávat dobrý gól z protiútoku, byli efektivní jako tým, ale jako individuality nějakým způsobem kromě Mbappého nevynikali. A Mbappé taky až ve vyřazovací části, protože skupina se mu vůbec nepovedla. Atletico Madrid vstřelil v roce 2018 více než slušných 30 gólů, dalších 14 jich připravil, ale už vypadl ve skupině Ligy mistrů, ligu nevyhrál a získal jenom Evropskou ligu. Mbappé na mě udělal na šampionáty v Rusku mnohem lepší dojem. Působil svěžej, prakticky sám otočil utkání s Argentinou, když vybojoval penaltu a sám střelil dva klíčové góly. Nemýlil se dokonce ani ve finále proti Chorvatsku a během celého turnaje měl na hru Francii z ofenzivních hráčů největší vliv. V porovnání s Griezmannem ho totálně zastínil. Naopak měl ale horší statistiky v klubu, vypadl už v osmi finále Ligy mistrů a celkově pro něj minulá sezóna nebyla až tak dominantní, aby si zasloužil zlatý míč. Prakticky před šampionátem se o tom ani vůbec neuvažoval. To až výkony na šampionátu zahrnuli Mbappého do nějakých z těchto diskuzí. Vždyť v první polovině roku 2018 střelil pouhých 9 branek. Až letos chytil fantastickou formu a v letošní sezóně je prostě úžasný a pokud mu vydrží, reálně může být kandidátem na zisk trofeje příští rok. Z Francie tedy podle mě nikdo nemá reálnou šanci získat zlatý míč. Přesuneme se na finální čtveřici, ve které už jsem zmínil dvojici Ronaldo Messi a doplní je liverpoolský zázrak Salah a chorvatský tahoun Modrič. Začneme Modričem, který má jeden velký deficit a tím jsou střelené góly. Samozřejmě od Modriče nikdo nic podobného neočekává, ale často je to fakt, podle kterého se v této anketě rozhoduje. I přesto, že ovšem Modrič góly nedává, tak si myslím, že měl tak velký vliv na hru Realu i Chorvatska, že má reálnou šanci to jako reálně prostě vyhrát. V první řadě splňuje podmínku, že byl tahounem jak reprezentace, tak týmu. Zároveň vyhrál Ligu mistrů a dostal podceňované Chorvatsko až do finále mistrovství světa, což ani v tom nejlepším snu nečekal absolutně nikdo, ale jako absolutně vůbec nikdo. Ve skupině totálně přijeli Messiho Argentínu a nestačili až na vynikající Francii v samotném finále. Ale tahle spanělá jízda byla prostě neuvěřitelná, navíc Modrič byl hlavním katalyzátorem celého týmu a v neposlední řadě odnesl si cenu pro nejlepšího hráče turnaje. Stejně tak byl klíčový pro Real Madrid při vítězství v Lize mistrů, takže z mého pohledu on má reálnou šanci na to vítězství a to jako hodně velkou. Jestli úplně největší, to si řekneme v závěru videa, každopádně on zatím jako první z hráčů postupuje do užšího výběru. To znamená, hráči z Francie do užšího výběru nepostoupili, Modrič teďka ano. No a jdeme se přesunout na další trojici a jako další bude Salah. Ten podobně jako Modrič zažil životní sezónu. Liverpool dostal až do finále Ligy mistrů, což beze sporu taky čekal málo do a nechci to vůbec srovnávat s úspěchem Chorvatska, protože od nich už to nečekal jakože vůbec nikdo. Od Liverpoolu minimum lidí, ale nebyl tam sám, byl tam Firmino, Mané, Van Dijk, Milner a další hráči, kteří odehráli skvělou sezónu. Robertson byl fantastický. Takže tam bylo několik velkých hráčů, kteří možná jménem nejsou až takový hvězdy, ale herně byli prostě fantastický. Na mistrovství se ta ovšem skončil už ve skupině a i když se od Egyptu nečekali velký věc, tak postup ze skupiny zas tak nereálnej nebyl. Přestože výkony Salaha nikoho nesklamaly a zároveň na šampionát dojel s nedoléčeným ramenem, takže nedávám mu to úplně za vinu. Ale přece jenom potřebujete k tomu vítězství i nějaký ten úspěch z reprezentace. Především rok, kdy je mistrovství světa, protože v momentě, kdy je prostě mistrovství světa, tak má to svůj vliv. A proto i chápu ten Griezmannův point, který už jsem zmínil, ale musíte mít předem tu šanci. Jo, Griezmann ji neměl. Po individuální stránce zažil jednoznačně životní sezónu, ale zlatý míč se uděluje pouze za rok 2018, ve kterém Salah střelil v uvozovkách jenom 29 gólů. Což je například o jeden méně než takový Griezmann. Navíc nezískal žádnou velkou týmovou trofej, no a v neposlední řadě ani letošní sezónu nezačal nějakým způsobem oslnivě a po 12 utkáních má pouze 6 branek. Takže promiň Salahu, minulou sezónu si mě sice ohromil, ale bohužel statisticky pořád se ani náhodou nevyrovná tý úplný špičce, což je dvojice Ronaldo Messi, takže ani letos pro mě Salah není tím hráčem, který bude útočit na celkový vítězství. Ale jak říkám, pokud naváže na formu z minulé sezóny, klidně se tam ještě může dostat. A nevidím důvod, proč by se Salah nemohl udržet na té top úrovni a bojovat o vítězství prostě letos. Teď přichází konečně na řadu dvojice Ronaldo Messi. Co se týče statistik, tak už jsme viděli, že Messi byl lepší. Jednak více branek střelil, ale zároveň jich více připravil pro své spoluhráče. K tomu získal s Barcelonou trofej pro vítěze španělské ligy. Jenže vyhořel v Lize mistrů, když vypadl ve čtvrtfinále s podceňovaným AS Řím,
a to po ostudný prohře 0-3 na domácím stadionu. Zároveň naprosto vyhořel na mistrovství světa, kde prostě od Argentiny se fakt jako čekalo hodně. Podle mého názoru sice Messi nepředváděl individuálně nějakým způsobem špatný výkony v reprezentaci, to ne. Často to byl právě on, kdo jako jediný z dresu Argentiny byl schopný něco vymyslet. Například v zápase s Islandem hrál podle mě skvěle a byl nejlepší hráč na hřišti, ale potom ho srazila neproměněná penalta, no a všichni víte, co dělají média. Prostě uděláte jednu chybu v celém zápase a jdou prostě po vás, nenechají vás dejchat. Prostě takový to bylo, bude a bohužel i je. Každopádně, ať se to Messi mu líbí nebo ne, tak prostě to mistrovství si tam má svůj vliv. Navíc on byl v dresu Argentiny, která tam měla několik dalších top hráčů. Takže za mě vzhledem k propadáku na mistrovství světa a brzkému vypadnutí v lize mistrů, Messi nemá nárok na letošní zlatý míč. Nedostal se za mě do finále a bohužel, ale myslím si, že příští rok Messi zase bude na to vrchol a znova bude o zlatý míč bojovat. Jako posledního zde máme Ronalda. Statistiky známe. Sice horší než Messi, ale lepší než kdokoliv jiný. Týmově znovu získal Ligu mistrů, nejdůležitější klubovou soutěž, navíc byl znovu nejlepším střelcem Ligy mistrů a svými góly pomohl Realu v momentě, kdy to nejvíce potřebovali. To znamená, dával góly v těch klíčových zápasech, kdy prostě jde úplně o všechno a rozhoduje se, jestli vyhráte ty trofeje. Sice už to nebylo tak masivní jako o rok dříve, ale znovu hrál v rozhodujících zápasech klíčovou roli, i když to ve finále převzal jiný. Na mistrovství světa s Portugalskem sice vypadl stejně jako Messi, ale všechny ohromil hat-trickem proti Španělsku a celkově se od Portugalska očekávalo určitě méně než od hvězdami nabité Argentíny. I když aspoň do čtvrtfinále přece jenom padnout mohlo, protože Uruguay byla k poražení a tým jako Portugalsko by měli Uruguay porazit. Výkon Ronalda na mistrovství světa tedy hodnotím pozitivně, ale trochu to kazí to vypadnutí už v osmi finále. A nechci říct, že se nepředvedl příliš ani v lize, ale určitě výkony Ronalda v lize mohly být prostě o něco lepší. Navíc Real skončil až třetí, takže nebylo to prostě z jeho strany úplně ideální. Nicméně, když sečteme počet gólů, vítězství lize mistrů a částečně pozitivní výkony na mistrovství světa, tak tady máme ve finálním rozhodování dvojici Modrič Ronaldo. Oba dva vyhráli tu nejdůležitější klubovou soutěž, Ligu mistrů. Oba dva byli naprosto klíčoví hráči. Modrič diktoval tempo hry, Ronaldo dával góly. To znamená, tu nejdůležitější soutěž mají k sobě. A Ronaldo dával během celé sezóny spoustu gólů. Modrič zase dotáhl Chorvatsko až prostě do finále mistrovství světa, což je úlet jako. A osobně je to podle mě vyrovnaný, ale osobně se přikláním k Modričovi. Právě to mistrovství světa pro mě prostě rozhodlo k tomu, že prostě Modrič za mě prostě patří tam. Já si myslím, že Modrič letos by si to zasloužil. Zkrátka to, co dokázal s podceňovaným Chorvatskem, bylo prostě neuvěřitelný. Navíc Ligu mistrů vyhráli oba, takže nevím, za mě prostě nejde přehlédnout to, jakým způsobem nastupoval na mistrovství světa, což je ten rozdíl, protože oba dva hráli skvěle celou sezónu a tam mezi nima rozdíl není, ale tady rozhoduje to mistrovství světa. Navíc na rozdíl od Iniesty a Ribéryho v minulosti měl Modrič trochu štěstí, protože Ronaldo měl statisticky o něco horší rok než v předchozích letech. Navíc Iniesta reprezentoval Španělsko, Ribéry zase Francii, takže měli o něco lepší tým, případně Snyder v minulosti Nizozemsko, takže prostě to jsou týmy, o kterých se to aspoň trošku očekává. Od Chorvatska to nečekal vůbec nikdo a je to hodně těsný, ale za mě Modrič. Za mě by zlatý míč měl získat Modrič, takže napište mi do komentářů, kdo by měl teďka podle vás po zhodnocení tohohle videa, kde jsem vám dal všechny tyhle informace, kdo by měl podle vás získat zlatý míč. Dejte mi to vědět do komentářů a zároveň tam připište i, jestli si myslíte, že by měla končit éra Messiho a Ronalda. Jestli si myslíte, že by měla končit éra Messiho s Ronaldem, tak to napište do komentářů. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. No a jasný, vystupuje se náš Instagram, fotbalový Instastories, novinky a tak, takže nám dej follow na Instagramu. A pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.